Zdravíčko, tady Peklim. A Plejdo. U 13. dílu Plejdo a Peklim hrají Plejdo Craft. Ano. Číslovky se nalekejte, bude to šťastný díl. Budeme se dobře bavit, budeme dělat díry do země a vůbec nic. A mě to napadlo. Hrozného nestane. Číslo 13, pan Boh pri nás. Jako se hovorí ľudovo. Tak, takže budeme dělat díry do země, jak jsem vyrozuměl, nic moc víc o tom nevím, takže předávám slovo Plejdovi a jdeme na to. Mm-hmm. Takže, můžeš ještě povedat svoje nové změny, že máš brnění a teď? No, enchantil jsem mocně tam u té XP farmy, takže jsem si oenchantoval, co se dalo na tom Enchant Plus mimochodem, který je teda skvělý, že si můžete vybrat konkrétní přímo enchanty, mm-hmm. žádné hádání. Takže mám například, se přepnu F5. Nerobí se ani zložitou, nějaké Ender Pearly a tak dělej. Mám Slowfall, což je enchant, který když skočíte někam, Aja. A už ho má i Plejdo, že když skočíte, příliš rychle padáte, tak on to automaticky zpomalí prostě. Už jsem skákal i do naší výtahové šachty až dolů a tak. A pak taky další zajímavost je na meči, mám Vampirismus 2, což by mělo část toho života, který uberu příšeře, tak to připíše mě, že vlastně se uzdravuju tím, jak biju příšery. Takže tady někde v střednom je Otéria a v tom pravo, víš? Tam je vrtula. Mhm. Když stlačíš shift, ukážeš na ňu a stlačíš shift, tak ti ukáže, víš. Stored energy a tak dále. No, mm-hmm. mechanism generators. No, tak ju vycraftuj, já ti hodím ještě dva energy tablety, aby si tam mohl nahradit, ale ti se nestakuju. My budeme potřebovat dvě, nebo co? Mhm. Pak tam chybí něco uprostřed ještě. A čo to je? Počkej, sekunda, já si to pozriem. Wind turbine a high energy alloy. Dobre, to sa rovná iron a redstone. Do infusera. Trošku som vám gridol infuser, takže už je pekne rýchlo. Dal som vám 3x speed upgrade a 2x energy upgrade. Takže v podstate žerie to menej elektriny a je to rýchlejšie. Vidíš tam vpravo také menu. Neviem, keď ti to nezakrýva samozrejme ten list vpravo. Keď hej, tak stač O. Vpravo, kde je vpravo? Tady je vpravo. Jo, S3x, E2x, jo? Speed upgrade, to je jo, energy. Aha. Okay. Takže to tam dám. Zemiakové packy, ktoré je Plejdo, sponzoruje firma zemiakovepacky.sro. Já mám ten alloy jenom jeden asi. Mm-hmm. Mám mít jeden a ještě dole nějaká elektronika, že? Ne, na tu turbínu pořád ještě chybí. Aha, opod elektrický, jaj. To budeme potřebovat k napájení toho vrtadla. Mhm. K vrtačke našej. Oceánskej. Turbína musí být nějak umístěná nahoře nebo tak něco kvůli větru? Má to nějaké? No, může být na hladině mora, ale když je vyšší, tak generuje víc. Ale dvě nám budou stačit, takže. Takže bude jedna úplně hore na 256, takže maximální úrovni, alebo jedna, alebo dvě dolů, takže. Čím víš, tím víc to generuje, mm-hmm. jakoby? A když to dám do baráku, tak vůbec? No, když to bude v domě, tak jedině, když máš nějaké dveře otvorené, že bude prievan, to se. A keď to dáš do nášho branch mineu, tak tam se to ani nepohne. Občas ale pohne, ale strašně pomalinky. Aha. Dobré, takže mám dvě turbíny u sebe. Dobré. Ještě bych si jednu vzal do ruky. Já se chci vidět, jak to vypadá, když držím turbínu. Aha. Taká vrtulka. Mi se to jako nějaké hračkářské toto, víš. A potom tu tady kopačkoš. Kopačka, ta se kraftí zložit to dost, můžeš ukázat, jak se kraftí. Iron gear a gold gear a diamond gear. Fíha, samé kolečka ozubené a pickaxe dokonce. Hm, dobrá, beru. Tu kníž, jako se kraftují například ty ironové alebo diamantové? Diamantové kolca, tyjo, diamanty kolem zlatého. Jej. A zlatý je zase zlato kolem ironového. A ironový je iron kolem dřevěného, typuju. Abo stone nového. Kolem stone nového, ty jo, no, to je řetězec, musíš postupně upgradit.
No, pěkné. To ma nadostilo, že ja som vykraftil dvakrát len koliesko, urobil som, no vlastne trikrát, urobil som ironové. Potom som sa nadostil, som musel robiť zasa, že nevedel, no. Že ešte chcete diamantové, tak som to pol hodinu robil len tie kolieska. No, no. Mm, tak máš to vziať? Beru ho. Mám. Mhm. Tak, mám 21 kábel, okej. Okay. Máš káble, jo. Dneska budeš hlavný napájač ty, takže tu máš. Okej. Tak. Okej. Tak môžeme ísť. Na místo, ktoré si zvolil. Ja som za domom už. S mojím slow fallom som preletel ponad oceán. Jo, tak. A som skočil za schodou. To nejde dobre. Máš nějaké bloky? Jo, kobl 38 a možná ještě něco dalšího. Tak to si nechaj. Když máš nějaký stack, věš, kabel s tomu, tak dobré, ale... Já jsem měl craftu dvo... Já jsem měl craftoval důležitou věc. Aha. Takže se vracíš. Mhm. A to je len redstone a pistoč. Mám no. Zatím nakopat třeba písek, ne, tak vem ty bloky, které potřebuješ. Idem home a potom z toho portujem k tebe. Takže raz, dva, tři, čtyři a čtyři jsou to, že jsou tu. Vlastně teď, nebo aj výšku budeme vymedzovat. No se posledně tak kraftuje tak, že je lapis a dolů redstone. Dobře, takže idem k tebe, back, ok. Já nemám ten časový limit, takže já můžem lítat, kde jsi? V jeskyni pod vodou. Už jsem tady nahoře za tebou. Osvětloval jsem tam podzemní jeskyni. Uvidíš na videu. Takže kde? Jakože tady na tom písečném... Kterým směrem začneme kopat? Kterým? Nebo to byla otázka. Jakože co? Rovně s Vyslou a tak? Nebo jak to myslíš? No, jakože na který směr? Na sever, na východ, na juh. Aha. Bych mi odporučoval, tam máme dom a na západ. Takže tam do moře směrem. Já bych vyšel teda na východ, co ty na to. Dobře. Mhm. Je mi to takže... jedno. Pokud se neprokopem do slunka... Na východ do slunka, že bychom se prokopali třeba. Nesmíme to přehánět. To je teraz hore? No, dobré. No. Takže daj sem... Budeme potřebovat nějaké staky, dva staky cobblestone minimálně, to pojďme potom nabrat ještě. Takže zober cobblestone a no. Urob sem takto čaru, tak jako idem já. Ale pod vodou. Oh. Stává se. Přesné inženýrství. Jak moc daleko? Nebo jak no, tak asi 10 bloků. To mi netreba. Dobře, až to jazírko bych tam vyplnil. Mohlo by to stačit? Mhm. Tam budeme ťahať kábel, aby nám to nenamoklo a nezoskratovalo. Niektoré mody možno si hovoríte, že kábel skratovať vo vode nemôže, alebo tak. Presne na to, že v základnom mode nemôže, v modpacku máme upravené nejaké konfigy a tak ďalej. Aj mám tu na jeden vlastný naprogramovaný mod, čo proste takéto veci robí, takže... To vy nemáte, heč. Im se kábely ve vode neskratujú, to im určite hrozne vadí. No. Tak hoď mi tie turbíny. Turboš, nedají se stekovat. Mhm. 3, 2, 1, tada! Tyjo. Také malé to vypadalo, když to bylo v ruce. Tada. Jejda, ty zmizela. A zase zmizela, no, když přijdu blízko. Blízko. Nevím, mi se to teda nevyskytuje, to když máš Optifine, alebo nějak takto. A už tam přibývají kilojouly, aha. To má nějakou v sobě storage, ne, to je okamžitý výkon asi podle větru, jo? Že se to mění všelijak, protože to i kleslo. Tak jo, tak máme turboše, no, cool. OK, dobré, takže jdem home a dva staky kabů. Tak ideme teraz 64 blokov. Tamto je 64 blokov, myslíš, k tomu ostrovu? Mm,
raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pětnáct, šestnáct, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Dobře, budem to takto hovoriť? Teď bude střih a pak bude 48 a tak. Bude nápis o měsíc později. Počkej, koliko mám? Jsem zabudl vrátit. Sorry. Počkej, 64 minus 29 minus 1. Jednoducho si to vyrátám. Alebo prostě pojdem, až kým mi neskončí kávu. Ty jsi vo vodě? Kdo? Ty. Já jsem ve vodě. Toto si osvětloval. Hej. Mhm. Tak jenom cvičně. Já mám na hlavě respiration 3, takže... No já mám taky cosi, taky právě to testuju, že mi neubývají teď nějak ty... Blinky. Blinky, co mám? Mám respiration 3 taky a Aqua Affinity 1. Co už nevím, co je, taky něco takového. Hej, Aqua Affinity je, že rychlejšie chodíš pod vodou, alebo... To, no tak. Právě, že to je nějaký ten, co jiného, ne? Depth Strider je, myslím, rychle chodíš. Hej, to je na 1.8 Depth Strider, hej, ale... Aqua Affinity je... mohlo být, že kopeš stejně rychle, že se nespomaluje pod vodou kopání, mě teď napadá, ale nevím, něco takového. Ale to by mohlo být, no. Kolik máš? Teraz zatáčame, budeme takto 64 bokov. Otravná práce trochu, ale... To se rovná zapájanie. Zapájanie a toho. Proč to teda? No to budeme označovať, vieš, aby to vedelo, kde to má kopať. Oblast. No, jako hranice té oblasti? Nebo to půjde potom podél? Že to je směr, kterým se má kopat? No ono to se vymezujeme, kde to má vykopat, takže ono jo. To pôjde tento blok tu na vedľa toho, jo. Až po bedrok. Hranice oblasti, taký... jakoby, jo. No, se... tak až po bedrok to vykope, no, jo. Ako to hovoríš. Jo. Tu poničím tento. Hejt. Už jsme na polké cestě tu, na. Ještě, že mám vodotěsnou kameru. GoPročku. To je pěkné, ten enchant to fakt má výdrž teď pod vodou dlouho. V klasickém enchantingu se on těžko dá získat. Jakože nízká pravděpodobnost. No. Enchantuješ, enchantuješ ty celý knížek a nič. Alebo no, těchto čiapok. Já to mám ještě on drevenou čiapku, jestli vezmi, takže... To má, myslím, vysokou enchantability, ale to je nám jedno, když máme enchant plus. Jo, tak to je ten, to jsou ty, aha, jasně, definovače. A to musí mít okraj, to by mohlo stát přece ty definátory jenom na samostatných kostkách, ne? Mezi nima nemusí být přece. No ne, ale... Když to natahuješ, no. Aby to bylo. Na to jsem se zrovna díval. To je Buildcraft, co? Na to jsem se zrovna díval teďka. Mm-hmm. Na ty. Tak, teraz jsme ještě zaťahem takto lano a... A toto mám asi ďaleko. No, nej, přesně jeden bok to bylo ďalej. Má to dosah 64, víš, takže... Hej, hej. Tam jde promítnout, myslím, když se na to něco... Když se vedle toho dá redstone torčka, myslím, nevím jestli v téhle verzi, ale to, co jsem se díval já, že vedle tady toho postavit redstone torčku a ono ti to ukáže takový záměrný kříž, který ukazuje i tu vzdálenost, ale modře, to je právě místo toho, že si můžeš pomoct. Nevím, to ještě to mám, budeme muset stavět cestu. A ne, už to označilo. Hej. Nemáš nějaké bloky? 7. Dobře, tak postav to na takto 5 bloků vysoké. Tu? Mhm. Jo, 3D, aby to bylo, jo, tam dáš další. Kolik je? Ještě jeden, tak asi. Jich 5? Mhm. Tada. 2, 3, 4, 5. Hej, no, jo, pěkně. Tak jsem to tam zapichol. Jeden one bar mi zostal. Mhm. Takže toto.
A teraz už čo on dostáva? A ešte tam by si mohol dať dva bloky zvyšné. Jak? Na sebe? No, ešte tam, no vedľa seba, takto ku tebe teraz smerom. Jo. Tak. Hoď prosím tú vecičku s menom Query. Query. To se postaví vedle toho, toho indikátoru, čím se to změní na její oblast, že to patří k jí. Ano. A má to 25 čankov teraz. To oblast. Ten oblast, jo. To ti ukázalo někde? No, napíše mi to, že tu. Aha. No mi konkrétně build craft the query a minus 700 blablabla pozícia a velký 25 chunks loadit, takže. Hej. No ale nemá to vést dolů nějak ještě? Ha? Nemá to vést nějak jakoby dolů vlastně? Takhle si definoval jenom vršek? No a já, on si to nakope potom dolů. Jo, to už se nespecifikuje ta hloubka s těma indikátorama třeba. Jo. Takže, pojdem home a vycraftujem. Ale počkej, máme nějaké trubky ještě? Máme 8, to by malo stačit. Máme diamantové, máme drevené, tě nám netreba. Vycraftím ještě zlaté, lebo tě nám bude treba. No, jedno sklo, dobré, máme. Takže dvě skla a toto, mám 16 trubiek. OK. Hej, a vojit trubky? Aha, máme ještě, dobré. Jakože budeš třídit ten materiál, nebo? No, například také věci jako cobblestone, to nechceme, to by nám zaplnilo celý ten barrel za pol sekundy. Takže, čest. Čest. Čest práci. Dobre, 4 druhy by mali stačiť. Dobre. Takže prvé, čo zapojíme, je golden trubka. Už sa blížim. Dobre. Alebo v takých mašinkách, čo vyhazujú ako tie veci, tak sa nemusí dávať tá drevená. Vieš, keď tam nie je žiadny storage v tom. No. Lebo to sa nedá otvoriť, vieš, ako čestka. Zase keby, že tam je čestka, tak to musím tam pripojiť už drevenú, aby to vyťahovalo z toho. Aha. Som si říkal, proč tá drevená práve. Takže tady z toho poleze to, co natěží, jo, to kamení prostě, to je výstup z toho zařízení, hej. Ups, to nemůže být. Blbost. Vyšla by se nám Ender čestka, ale dobré. Víš, aby nám to hádalo někam. No, někam jinam. Jak je omezená délka těch trubek? No, do nekonečna, posledně, kým se ti načítají všetky čanky. Jo, čanky. Hodíš? Ještě jeden blok nějaký? Písek? Například. Může být padací. Takže dávat nahoru někam. Ne, ale tak to by som mohol vyskočiť. Tak mám ešte dirt. Dobre. No a koľko máš dirtu? 5. Tak môžeš hodiť. Ešte môžem Znači, ako ty vieš tak rýchlo házať ten, tie boky? Hej, no kvečkem, ne, jenom držím. Podržíš? Hej. A teď jsem ho mačkal akorát rychle zrovna, teď jsem ani nedržel, ale měl by to chrlit. Nechrlí ti to? No, mě ne, mě to vyhazuje po jednom. Aha. Jako po jednom, tak. ale v proudu úplně za sebou. Ne. Mě to dělá. Možná tak. Se ti kvečko s něčím hádá ještě, nebo že to střídavě nějakou jinou funkci dělá. Jo, takže nahoru tam to rozstřídíš. Tak. Aha. Je jednoduché zapojení, ale... to je co, že dává do všech střídavě, nebo až se zaplní horní, tak pokračuje druhou? No, až se zaplní horná, tak jo? Pokračuje druhou. Dobré, teraz budeme potřebovat... Počkej, to tam takto si. Zvihnem toho jedno. Dobré, takže skočím si home po tie suroviny, čo nechceme. Takže... Piesok zatiaľ chceme, gravel nechceme, dirt nechceme, kabel nechceme.
Takže otlačím to sem do toho vzorkovníka diamantového, ups. Do modrého to jde dobré. Počkej, ne do modrého to jde to, co chceme. Takže do žlutého. Dobré. Tam je dosáhnu, abych se podíval. No, ještě rozmýšlám. Clay máme těž dost, ale už nebudeme ani tak potřebovat, tak koho? Dáme, že ho nechceme. Clay? Ty jo, ten toho moc nemáme, ne? Si myslím, máme. Máme asi saga něco, takže. Já jsem teď nějaký těžil, hele, Creeper, jde se podívat. Maskuje se, že je kačina. To má rafinované. Všim, ty jsi ho prohlédl. Jeho úskok a lest. Kam šel? Tu jsem. Kde jsi? Nevidím. Furt tu jsem. Au. Jau, ty máš torns, to má hitlo. Asi, mám no, ale jsi neviditelný asi teda. Au. Teď se zobjevil. Takže budeme potřebovat káble. Kabel prý nechcem. Mám no, chceš je hodit? To asi to napojí k tej trubke, čo je na nič. A zle. Ešte dál. Kábel sa strašne dlho kopú, takže to je na nervy. Ani mi super extra fortune, ešte? Ne. Chtěl jsem skúčiť môj super extra fortune efficiency, nevím kolik. 5. A už to ide. Aha. Vidíš, tam v strede lieta taký miniatúrny robotík, vidíš, teraz je modrý a už stavia. Staví? On postaví nejdřív důl, jo, nejaký. Konštrukciu. Iha, no. Keď je modrý, znamená, že má dostatok energie. Aha. Keď je červený, znamená, že nemá nedostatok a stojí. Keď je žltý, tak v strede. V podstate podľa farby. Když je ten paprsek modrý. Robot je furt žluto-černý, pruhovaný. A s červenou guličkou v strede. To nevidím, mám zoom. Aha, kde je? Tu je. S dvěma guličkami. Máš zoom na V? Hej. A zároveň chat asi. Ten voice chat. Tak počujem ťa zduplikovaně. Hej, no to si pak předefinuju. Teď jde tady to, aha. To musí mít nějakou konkrétní výšku teda, tady ta, ten jako to označení původní. Víš, tam výška, to postavilo. Výška 5, jo, musí být. Takže posledně 3, 4 a do, no, 4 dolné a 5 horné. Pek nám teraz vychádza slnko v mojom texture packu, já ho mám guľaté, vieš, tím, že mám ten mod texture packový. Ale co trošku chaoticky, podle mě to běhá, víš, z jedné strany na druhou to paprskuje. Dolné a horné jsem nepochopil, 3 a 5 nebo co? No, že je takto, že posledně ten priestor, no, jsou 3 bloky, jeden ten horný a ten druhý dolný. Jo, takhle. A nemůže to být ani větší, ani menší, jo? To je jediný správný rozměr. No a je zelené, že už to nějaké se zpomaluje. Už je žluté. Aha. Když je ku koncu, tak už to zpomaluje. Víš, je červené. Tak a už to dokončilo. Už tu jezdí rameno. Aha, tam to má i na jedné straně. Z pěru. A už to kope. Jo? Jo, tady jo, ale jak to, že to tady neubývá, nebo... Ako myslíš, že neubývá? No, pod vodou, že neubývají kostky, ne? Nevidím nic. No, kope to tam, kde je to rameno. No, to je tak daleko, že to ještě nevidím. Teď bych to měl vidět už. No, když to přijde sem, tak to bude... Jo, tam to, jo, tam to rameno, jedno rovné, já si myslím, že celou řadu naraz, aha. Tak plotr. Když se potopíš pod vodu, tak vidíš, že to seká pěkně. Jo, může mi to ublížit? No hej, možná jo, vsusnout dnu a... Půjdu trubkou. To je prostě jako kdyby jsem tě buchol krumpáčem, víš, tak aha. Diamantovým. Aha. Fíha, takže jeden kopem. Když tam hodíš nějaké itemy, například káble, tak ono si to po ně přijde. Víš, teda jsem nalážem 7 kablů. Doufám, že jich nehodí do koša. Víš, že jich zobral už. Aha. Teraz jazdě v tomto. Hej, no asi hodí, ne, když je nedal do požadovaných. To jsou.
požadovaných veciach. Ty jsi dal jenom, které nechceme, že? Ty jsi to dal opačně, jo. Mm-hmm. Ty jsi definoval ty, co se mají vyhazovat. Co chobotnice? No, tak tě zoseka dá inkseky do čestí. Budou inkseky? Mhm. Víš, mohl jsem dát jiné trubky, trošku také speciálne, tě jsou logickejšie. Oči to si vyberají náhodně čestku, takže zbytočně plitvají místom v podstatě. Jak to? Proč by plitvali místem? Že jako rozdělí ty steky jakoby mezi, no, no trochu. Víš, tu je 40 pěsku, tu je 20, tu je 14 a tu je 16. Tady k tomu nepotřebujeme žádný motor, aby poháněl ty trubky? Mm-mm. No presně o tom hovoru. Jo, to je potřeba tam... kvůli těm dřevěným věcem. No kebyže to od nás se dá otvorit to query, uh-huh, a tam je nějaký priestor, tak vtedy potřebujeme drevenu, aby to se tam ťahala z toho priestoru. A keď tu žádný priestor nie je, tak drevena by to len blokovala, vieš, keď by nebola zlata. No, ale... Musí by sa to nahromadilo a vyskakovalo všade dookola. Uh-huh. Dá sa z toho urobiť pekná fonda na škvery. Definuješ len jeden chunk, malú obraz nejakú a ono to bude teraz tak strieľať pekne itemy. Vieš, z toho hore. Tým, že tam nie je žiadna trubka. Na jede písek, lína, no pěkné. Vytěží to i diamanty, všecko, jo? Mhm. Obsidian. Hej, prostě každý jeden blok taky existuje. Hej, a zastaví se to na tom... Bedroku. Bedroku, jo? Dokopě nejnižší blok, který je nejnižší položený a zastaví se. Aha. Jakože to vykope i ty škvíry mezi bedrokem, jakoby. Hej. Ty různé prohlubně, jo. No to je cool. To je pěkné. A maximální velikost je 64x64 asi. Mhm. Čo je 24 čankov, jenže tým, že my jsme v prostředku jedného nějakého, tak je to 25. Nevím proč. Brutální džuzna tady. To si myslím, že... Co ta voda udělá? Plynule se tam rozlije, nebo to bude tady dělat proudy všelijaké? Rozlije. Jo, vidíte to? A tu tvoju torč by som za mě dal preč? Alebo ju rozkope? Však ať, to už je jedno. Zachráníme torč. Teoreticky, kdyby se kopalo teda ne pod vodou a v noci, tak by tam mohly být i nějaké pak z těch, ne? Z čeho, z mobů věci v bedrách. Mm-hmm, ale problém je v tom, že ono to nestále zabije, víš. I takže... když ono jim to dá asi jenom jedno ráno krumpáčem, že? Tím pádem a on to nestačí na zabití. Se lobí mm-hmm. ten víc. Dobral jsem písok, že už nemá chodit, lebo už ho máme dost. Vidíš, dva inkseky a tu je jeden inksek, nějakou chobotnicu to rozsekalo. Máme dva staky a pět. Kdyby nám se k tomu nepřivazovali greenpeaceáci nějak. No, pěkné. Máme tu na tři inkseky. Dám jich sem dolů do čestky. Tak a teraz v podstatě ono to. Preto to někdy nekope, že ono jde postupně po vrstvách, no. Takže prostě hľada blok, no, no. Kedy nějaký přijde, ale už narazil na nějakou hlinu, už to kope, vidíš. Že takhle to objíždí speciálně. Mhm, že se to nejde. V pořádkách jenom, že by to celé mm-hmm. skenovalo. V podstatě, když najde nějaký blok, že... Počkej, máš cobblestone? Ne, mám hlinu. Tak hoď hlinu. Stačí jedna. Máš dvě. Mhm. Víš, například, když... jak jsem teraz no. položím blok, tak víš, ono se teraz zdvihne a půjde to sem. Možná. Možná. Spíš jsem myslel, že to narazí na blok a pak to dělá jakoby souvislou oblast, které souvisí ty bloky spolu, nebo tak něco. Nevím, co teď. Jo, víš, už teraz jde ku nám. Kračuje, jde to k nám, jo, asi jo. Dá to se přibližuje to rameno. Jo, teď mě už slyšíš dvakrát. Dá se to nějak třeba upgradeovat, aby to mělo větší rychlost nebo něco takového? Mhm. Upgradeuje se co, ten, ta kostka? Čím větší přítok energie, tak tím lepší. Aha. Protože se nějak neupgradeuje nič, když tam dáš, nevím, jaký velmi silný zdroj, tak to půjde nejrychlejší, jako je. Aha. Tě dva akurát tak stačí, dobře, vidíš, teraz to kopět je to. Jo. A, urobilo to tu průdy, nepěkné. To jsem zvědav na tu lochnu potom. To bude trvat pěkně dlouho asi. Víte, jestli máte výrazy zajímavé? Nebo taky džuznu ještě.
Máme maximálně jámu a díru. No tak to je, že jo, nespisovně nějak na řeči nějaké to, tohleto. No a teďka už asi jenom, co, budem se tušit jak blemcát a pak to ustřihnu a ukážu asi jenom výslednou díru. Řekl bych, že časově to už máme tak nějak. A on to bude kopat tak do konce dňa, věš? No, jasně. Možná i to zajtra. Hej. Uvidíme. Nejlepší je, že on to má posledně zabudovaný chunk loader, takže tě chunky dostanou stále aktivné. Aha. Tak je aktivné. I když nikdo nebude na serveru vlastně? Mhm. No. Nice. Já jsem teda zoveroval tak, že jsem stlačil F2, odfotil jsem si, kde je to rameno, odišel jsem do servera na 5 minut, odfotil jsem a vykopalo to fakt viacej trošku. Tam bylo v druhé. Tak to je zde. A je to ten, jo, BC. Tak veď, a my to teraz můžeme ukončit, nějakých 20 minut to máme, je to sice trošku kratší, ale čo už. Pohodě. To půjde, jo. A pak buď to ještě se dočkám a na konci předvedu díru, nebo díru uvidíte v příštím díle. Takže v mojom díle uvidíte novou jamu. Dobrá. Tak, malá vsuvka ještě bude loterie, losování nikoli však výherců, ale nás. Takže první blok je dirt. Počkat, pomalu vysvětlit. No my jsme si vycraftovali v podstatě kopu těch scrapboxů. Tak. Když s tím scrapboxem klikneme, tak ono to nám vyhodí randomný blok podle nějaké šance na mě. No prostě nám to vyhodí hocičo. No a tím pádom tam se dá tak volat loteria v podstatě. Hoď mi půlku taky. 20. Ať můžu taky gamblit, díkes. Tak no a loteruj teda. Zatím vypadlo co tady to, aha. Dirt. Hej. Drevená motika. Ty? Budem se střídat. Drevená motika. Krumpač. Jo, krumpač. To nezbírej, asi to zatím necháme ležet, pak to když tak ne, nebo? Dobré. Ale bude sám to pěst. A? No. Já teraz jdem kost. Kostička. A tyčka. Stick. Dirt. Grivo. Štěrk. Zajímavé to je. Pírko? Vidím tvé pírko a vynáším a konzervu. Wow. S čím? Drevený. Nevím. Meč alebo palica? Motika. Motika už bude plný inventář, vlastně něco za chvíli. Asi bychom to měli hrát tam venku u toho lavového odpadkového koše, ať to můžeme vyhazovat. O, alebo. Nederák. Neder. Můžeš opravit. Nederit. Já to mám nederák. Hej, brambora, co to je? Ten, jo, chleba. Grás, wow, grás boga, normální grás, jako není dirt. Koža, stick. Zase grás, stick. Já mám pečené kurča, chlieb a kost a na tom už mám plno, nič. No, uvidíme. Zase. Kost. Tinké. Něco už začne, no, poslední šest. Já mám posledné tři. Lopata. Wow. Tu už nevezmu zatím, už mám plno. Vezmi nederák. Hezky, baterka nebo co to je? No to je na jedno použitě baterka. Aha, ale taky dobré, to můžu dát do cyklátoru tím pádem. Čo? Tu baterku. No tu baterku, hej. Hlupě, zase jsem si otvoril batoštěk. Motička, ta se nedá stekovat. Poslední tři. Pač. Kolik máš ještě? Poslední už. Grivo. Takže 3, 2 a poslední. Cedule a dirt. Tak. Tak diamanty nepadly. Možná v budouce. To všechno musím. Já ještě pečo pchám tento. Dirt ku cobblestonu. Pumpkin to je vypěstované. Dobrá, takže tolik tedy losování 13. sázkového týdne. Všechna tažená čísla jsou platná. A příští neděli losujem zase. Akurát to nadračáme v tak něco, no. Středu. Hej, tak jo. Tak to pak vstřihnu dovnitř někam. Takže se mějte. Ahoj.